Zdravím všechny pařeny, co se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u tohohle videa spolu s Davem, který určitě znáte. Čau čau. Dneska si povíme něco o tom, čím natáčím, protože vidíte, že kvalita je trošku úplně někde jinde. Je to můj nový telefon, ukážu prosím tě, Dave. Je to tenhle ten Lumia 930 4K video. Je úplně epesní, jsem s ním naprosto spokojený, fakt bezvadná. Kvůli tomu jsem si pořídil i Instagram, na který se můžete podívat, je dole v popisku videa a všude je napsáno Lumia Power prostě. No a když mám tady vlastně tohodle krasavce novýho, tak jsem se rozhodl svoji starou kameru, kterou jsem natáčel, dát trošku do aukce, nebo vám ji prostě prodat, s tím, že ji podepíšu, zalakuju, takže to bude krásně vidět, bude to nějakým stříbrným nebo zlatým bordelem, to je jedno. A v popisku videa se dozvíte určitě víc a můžete mi určitě i napsat buď to soukromou zprávou na YouTube nebo na můj e-mail, který vám dole uveřejním. Ano, bacha, mám e-mail. Pokud začínáte na YouTube, tohle to by pro vás mohla být velká šance, protože co jsem viděl Fimlarovu kameru, tak to není úplně špatný. Ta kamera není úplně něco, co byste si koupili za 25 tisíc, já jsem to kupoval asi za 8 v té době, takže nebojte se, ta kamera je furt dostačující, má Full HDčko, trošku musíte přisvítit, protože ta svítil není úplně ideální, ale na začátek to úplně stačí. Pro začátečníky je to super. No a to by bylo tak nějak všechno z tohohle rychlýho random shit vlogu, protože já už nevím, co bych říkal. Maximálně, že jsme tady s Davem trávili dneska spolu celý den. Máme na Letný, teď jsme, že jo, tak jsme měli jedno pivo, pak dole u Alzy a různě. A ještě budeme nejspíš pokračovat. No a já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud chcete, podívejte se na Davův Instagram, máte ho dole taky v popisku videa a možná i jeho YouTube kanál, když budu hodný. A určitě odebírejte Fimlara na YouTube, podívejte se na jeho další videa, ať už s Alzy nebo jeho vlastní. S ním, protože jsou fakt boží a já tohleto youtubera doporučuji. Nezapomeňte, mám nový Instagram, takže honem se tam běžte podívat, co se tam děje, protože budu tam postovat doopravdy asi hodně. Vzhledem k tomu, že dneska už jsme postili asi 3 různé fotky. Myslím, tak, 4 skoro. Nebo dokonce 4, tak se tam určitě dívejte, bude to určitě prča. No ale to už zase moc odbíhám. Mějte se hezky, zde já s Fimlarem spolu s Davem a čau! Čau!